lidi, vítám vás u mého nového videa. V dnešním videu si zahráme Skywars. A nebude to leda jaký Skywars, protože budu používat pouze věci jenom z Ironu a bude to těžký, takže si můžeme na to vrhnout. Ahojte lidi, už se nacházím ve hře a tamhle vidím nějakou česku. Takže za 3 sekundy si pro ní hned skočím a jdem na to. Je to železný, tohle je taky železný, boom. Jo a luky brát můžu, protože jsou to moje pravidla, takže si můžu s nimi dělat co chci. No, vezmu si tady tohle chestplate, který je ironový samozřejmě. Tohle bych si tak rád vzal, ale nemůžu. Regenerace, tu beru. A asi tady nic jiného není. Takže já půjdu na střed. To je za mě logický. Hop, hop. Tak, už se tam pomaličku staví. Nejsou tam nějaký týpci, že ne? Nejsou. Kaž, jaký mám armor? No, docela dobrý. Tak, za chvilku tam budu. Ještě použiju trošku hlíny. Ještě tam nedošáhnu. Sakra, je tady týpeček. Jsem hlavně opatrně. Tak jo, jsem tady. Je tady něco diamantový meč. Ach jo, ten bych si rád tak vzal. Železný meč. A týpeček. Tohle jak jsem přežil. Se skrčím. Vrnu na sebe tenhle potion. A počkám, až budu mít zase plný životy. Kámo, teď jsem jak přežil. To bylo štěstí. Nám je naše! Ach jo, tak já si dám ještě jednu hru, protože jsem umřel docela brzo. A doufám, že aspoň skončím druhý nebo první, protože... Ale protože chci. No ale podle mě bude těžký vyhrát vůbec jako s ironovýma věcma, protože ostatní budou mít diamantový nebo i lepší, když možná ani ne. No, tady možná si tak vezmu tohleto. Tady je diamantový, ach jo, mě to tak štve, že si to nemůžu vzít. To je tak vytáčející. No, nevadí, vezmu si na sebe ten armor. Tady jsou zase diamantové věci, já bych si je tak rád vzal lidi, ale nemůžu. To mě tak moc štve, tady nic. Jo, je tam helma. Hop, a ještě je tady jedna česká. A hop. Se bojím, abych sem nespadl. Ty kráso, bych tam spadnul. Hop, dobrý, teď nespadnu. Ukáž, je tam něco? Prosím, ne, není tam vůbec nic dobrýho. Možná tak Ender Pearly, ty jsou hodně nice. Takže já půjdu nahoru. A kde jsou nějaký týpečci? Že je jich ještě docela dost, takže já budu asi tady opatrnej. To jsem nechtěl. Železný meč, tady nic. A tady taky nic. Možná Ender Pearl si vezmu. Tamhle je týpeček, ale ten je full diamond a na toho se mi fakt jít nechce. Tamhle týpek, na kterýho bych mohl jít. Schodím. Je po něm. Život je pohoda. Ne. Skoro. No nevadí, já si dám ještě jednu hru, teď jsem skončil 3. Což je podle mě dobrý umístění na to, že jsem mohl používat pouze ironové věci. No a ještě stihnem si dát jednu hru, to podle mě skončím na lepším místě než na 3. Byl bych rád klidně za to 2. A tady je nějaký šípek, který má ještě šípy z minulý hry. No, kaž, tohle si můžu vzít. A ještě ty bloky jsou dobrý. Hop, tam je jenom zapalovač. Co pak je tady je jedna česká. A tady ten diamantový meč, ten bych si nejradši vzal, ale já nemůžu. Takže já asi jdu nahoru a nevím, čím budu vůbec bojovat, jako, protože když nemám ničím žádný jako meče ani tak prostě se neubráním, no.
Mám maximálně luk a s těmi to teda jde hodně, s těmi to jde teda hodně dobře, protože na blízko jsem fakt špatný, takže kdybyste někdy se mnou hráli, tak prostě to poznáte, protože prohráte. No a asi se tam jsou týpci možná na středu, jo jsou, takže já na ně nepůjdu a tam na ně vystřelím. Život je pohoda, život je fajn. Ach jo. Ty týpci jsou dneska nějaký tryhardi jako, protože nenechají ani mě vyhrát. A teď jsem fakt naštvaný. Teď se jim jdu za všechno pomstit. Takže jdu na to. Skáču zase do tady k tomuhle týpečkovi. Bum, dej mi to. Hop, yes. A skáču do toho portálu. Jsem tam. A prosím, ať budu sám, prosím. Jo, teď jsem někde tadyhle. Železný věc, bum bum, hop, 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 hop. Jsou docela pěkné věci, ale nemám šípy žádný. Já jdu na střed. To si. Život je pohoda. Ach jo. No lidi, já si myslím, že tohle video radši můžu ukončit, protože se mnou, protože já nejsem nějak dobrý, tak je to skoro nemožný vyhrát s Ironovým armorem. Takže zase u nějakého příštího videa. Čau!